Ahoj, se mi hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry World Box God Simulator. Máme tady speciální edici z České republiky, kdy Uherské Hradiště zabírá obrovské území Moravy, Olomouc se otrhla. Ano, Olomouc nějak nechce tu velkomoravskou říši. A dovol si vlastní cestou. Hoši tam z Olomouce se přestěhovali trošku víc do Slezska. Zamířili lehce na sever. No, snaží se to tam rozšířit. Já bych rád, kdyby se to tam podařilo nějak... Zde ještě otevírám mapu vedle, abych pak nebyl za úplnýho blbečka, že nevím, kde je jaký město. Což teda nevím, proč si otevírám mapu, ale... uvidíme, co se nám tady dneska vyklube. Já to hodím na trojku, protože to bude tak ideální rychlost, že se bude něco dít a nebude to úplná nuda. My si podíváme na nového krále z Českých Budějovic. České Budějovice konečně se nám vytvořily. To jsem opravdu chtěl, jak jsem říkal původně, to mělo být krajský města proti sobě, ale hold teďka... tady Strakonice mají velký síly, všude možné jednotky. Ty lidičky se nechtěli se tak nějak usidlovat tam, kde já jsem chtěl, aby se usidlovali, a vy jste měli teda různý jako zajímavý nápady, jak to vyřešit, jako oddělit to nějak jako ničím, jo, to je asi jak jako zbytečný možná. Český Budějovice jsou v háji, ok, fakt, tak to tam od dlouho nevydrželi. Ale jo, tohle to bylo taky nakonec ve výsledku dobrý, že vlastně to necháme tak jako přirozeně plynout, ta oddanost. Uherským Hradišti nikdo není oddán, prostě s kým ještě válčej, už s nikým. Prostě ta přirozenost, jakým se ty lidi usazujou se v různých místech a vznikají různé vesnice a města, tak to je super, to je zase na druhou stranu, je to takhle paráda. Tady Praha válčí s někým, ano, s Kutnou Horou, takže to je... To je taky zajímavý. Strakonice, Praha s Kutnou Horou. No, Kutná Hora měla docela dřív jako velký postavení, že jo, jako v království. Takže to dneska, že jo, vnímáme Kutnou Horu jako relativně malý město, nebo spousta těch měst, které dneska jsou taky menší, možná jsou okresní města, řekněme, tak bývaly velmi důležitými a podstatnými městy. Pak postupně se to asi tak nějak jako změnilo. Ono asi záleželo dřív taky na každém panovníkovi, kde se mu jako líbilo a kde si vybral mít nějaký to svý sídlo, nejenom sídlo jako hlavní sídlo, ale to by bylo většinou daný, ale tak jako oni měli různý sídla, že jo, a různě se přemístěvali, různě někde byli, nebyli. A co se tady děje, Strakonice zase neválčí. Počkejte, podíváme se na tohle stop. Takže Strakonice nám tady válčí s Kutnou Horou a s Hradcem Králové, Chepnic, ten je v klidu, most nic, jasně. Kutná Hora s Prahou a se Strakonicem a Uherské Hradiště nic a tady nic. Dobrá, no tak to je... Tady se nám to válčí, Češi spolu tady bojují, tady se to hemží, ty bláho, to je jak mraveniště, tady 30letý, má dvě děti, úroveň 1, no... To je krásný. Jo, vidíte to, vy jste mi říkali vlastně vysadit ty stromy. Počkejte, a mám takový pocit, že přidali něco novýho. Nepřidali? Prej mini přidali, nebo co, nějaká malá aktualizace, ale to tady nevidím, tak asi nic. Třeba tady? Tady asi ne. Co je tohle? To je kafe, to budou takový jako nějaký super rychlejší šílenství. Já to nechci takhle ovlivňovat, tohle to moc, jenom ty stromy, to bychom mohli dát nějaký ten boost tomu. Počkej, to máme, nevím, to je hnojivo, stromové hnojivo, to je ono, že jo. Takže to přidáme nějaký, tady mi se líbí tyhle sty, to vypadá tak nějaký, to malý, tak uděláme velký pořádný. A já to zapauzuju a tady takhle to přejedu všechno. Tak, a i v moři máme stromy, tak a máme všude stromy, tak a teď máte... Praha tady bojuje, to je bitva tří měst, Hradec Králové, Praha, Kutná Hora, ne? Počkej, Hradec Králové se Strakonicema, tak Kutná Hora to má blbý, protože tady přes ní se to tady mydlí a Strakonice vlastně bojují s Kutnou Horou i s Hradcem, no. A docela jim to nejde, respektive jde zabili krále Kutnohorskýho, tak to je krásný.
Oni chtějí ty stříbrný doly, ne? Nebo v Kutý hoře se těžilo stříbro, nebo co tam bylo? V Příbrami se těžilo stříbro, nebo v obojích se těžilo stříbro, sakra, teď nevím. Strakonice, počkej, 99 vojáků, 110 vojáků, 37 vojáků a Kutná hora už není, okej. Okay. Kutná hora už došla. Kutná hora je po Kutý hoře. Chep, Chep má 4 vojáky, Chep je velmi pacifistický. Chep nesází na armádu. Chep to vezme asi míru milovně, nebo já nevím, uvidíme, no, jak se mu to zadaří, ale tady asi nehrozí nějaký další velký rozšiřování, oni nemají moc kde, tady je spousta různých hor, kopců a tak dále, takže to je docela zabitý. Most 33. Au, pozor! Aha! Brno. Dáme to jako Brno. Tohle dáme jako Brno. Brno se odtrhlo, teoreticky bychom to mohli dát jako Blansko, ne? Nebo něco. Co tam je ještě dál? No je to spíš Brno, no. Nějaký Blansko by to mohlo být, to jsme neměli, ale je to velký, je to velký kus, tak je to Brno. Dáme to jako Brno. A počkejte, jako, to byla jako jedna vesnice se odtrhla, nebo to je víc vesnic, nebo co to je dvě vesnice se naraz odtrhly, jo, a vytvořili jednu, to je zajímavý, to jsme ještě snad neměli. Dobrá, no. Jak to tady vypadá, zabírá někdo něco, nezabírá někdo nic, zajímavé. Brno se svými 135 vojáky, Uherské Hradiště má 224, no, jako Brno má teďka šanci třeba tady dobít ten zbyteček, tu původní vesnici, když tady je velká armáda, jsou ve válce mimochodem, jsou ve válce s Brnem, Brno, Uherské Hradiště, ok, tak to asi, jestliže tam pošlou armády, jakože poslali 4 armády, tady jsou, tak nemají šanci, Brňáci. Praha vyhlásila válku Mostu, no to je šance pro tyhle ty menší království se trošku zase jako dostat někam nahoru a obnovit trošku jakoby území větší, protože proti těm velkým nemají šanci, že jo. Z Brna, v Brně zabili krále, Most vyhlásil válku Chebu. Proč Most vyhlásuje válku, když jim byla vyhlášena válka? Je takový zbytečný asi. I když Cheb nemá žádnou armádu, tak je to asi jedno. A možná to ve výsledku dává i smysl v tom ohledu, že pokud prohrajou s Prahou, tak by mohli zautočit na Cheb ještě jakoby na závěr a přestěhovat se třeba tam, co já vím. Ale Uherské Hradiště vyhlásilo válku Olomouci, takže Uherské Hradiště se snaží o sjednocení zase Moravy, o vytvoření Velké Moravy. Zasáhlo i tady do jižních Čech a to se rozhodně nebude líbit asi Strakonicím. Jak jsou na tom Strakonice s těmi vesnicemi? Jako oddanost tak nízká. Jediná oddanost tady Hradec Králové má slušnou. Uherské Hradiště jako to šílený. Jako to tvojí neudrží, nikdo tady neudrží žádnou pořádnou velkou říši. To je škoda. Máme rok 291 teďka aktuálně, tak uvidíme, kam se až dostaneme. V tomhle roce a Brno už přišlo o jednu vesnici, brzo přijde i asi o tohle poslední svoji, tu hlavní vesnici. Velkolepý král Nupa z Mostu byl zabit. Nový král je Agar, no. Vumetu, já jsem chvilku myslel, že to je Vinetu, ty bláho. Vinetu zabil. Ne, Agar zemřel taky a nový Pamuch. Nový král. Král z Hradce Králové je mrtev, ale to byl spíš stářím. Král z Chebu je mrtev, to byl taky spíš stářím. No, to je, se nám to tady bije, normálně se nám to mydlí, králové padají jako mouchy. To je nebezpečný zaměstnání, normálně riziková práce, být králem. Zvláště když jste ve válce, to je fakt jako asi blbej job. Tak. Co tady, jak se to tady vyvíjí? Vyvíjí se to tady tak, jakože se nic neděje. 10 vojáků pro Brdo. Uherské Hradiště má vojáků 66, ale má příliš mnoho vesnicí. Vesnic, má příliš mnoho vesnic, co nestihne obhospodařovávat. 54 vojáků pro Olomouc, to Uherské Hradiště asi nevzládne a mám kde pocit, že Olomouc něco dobije. Jakože, že by bylo... ve vývoji. Jakože dobí tohle z toho. Tak to je zajímavé a nedobí, ok, už to nezíská, tak nic. Snaha byla, bylo to velmi nadějné, to snad mělo 80% už, z 80% dobyto a nakonec
se vzmužili v Uherském hradišti a navrátili území pod svou správu. I když oni ji vlastně nikdy nestratili, ale zamezili tomu, aby oni přišli. Tady máme tu hlavní vlastně té původní vesnice Uherského hradiště, že jo. Mě zajímalo, jak moc je to těžší dobít tu hlavní vesnici oproti těm ostatním, jestli tam hraje roli ta oddanost právě. Asi to bude tak, protože ta hlavní vesnice, že má 100% oddanost, tak dobít jí bude mnohem těžší než třeba vesnici, která má minus 73, to bude mnohem jednodušší. A když už jsme u toho, tak tahle má minus 83, kolik to bylo. A to tady není vidět, okej. Okay. To bude velmi asi pro ně obtížné udržet minus 73, tak 63 je Tyot, to je, což je tohle z toho. Takže tyhle dvě vesnice jsou asi jako adepti na spouru a OK, dobrý, tak nic, beru zpět všechno. Hlavní vesnice toho Uherského hradiště byla dobytá a má teorie o nedobitelnosti hlavní vesnice, protože má příliš velkou oddanost, tím padla během pár vteřin možná, nejenom minut, ale vteřin. Tak to bylo velmi rychlé. Olomouc zdá se, že chce převzít vládu nad Moravou. Uherské hradiště ovšem zařadilo, nebo tak nějak šluplo Brno. Brno opět zmizelo. Brno se vždycky tak jako schopí a řekne si po pár desítkách let jako my jsme praví Moraváci a my chceme vládnout Moravě, a tak se oddělí, vyhlásí autonomii, vyhlásí válku všem a pak za pár let jsou zase součástí nějaký větší říše. Jako jediný, co je tak stabilní opravdu teďka posledních těch x let, co hrajeme, tak jsou ty Strakonice, ty jsou opravdu jako stabilní, co se týče jako té velikosti, myslím. Přišli jsem tam o nějakou tu vesnici, ale furt si drží nad 1000 obyvatel. Most a Cheb uzavřeli mír, to se jako... Tam se nic nestalo. Cheb dokonce zdvojnásobil svoji armádu, ze 4 na 8. Zdvojnásobení, jo, když řeknete, no, máme 4 nový vojáky, tak nic moc, ale když řeknete, že jste zdvojnásobili armádu, nebo že jste navýšili počet vojáků o 100%, tak to zní samozřejmě mnohem líp, že? Most naopak přišel a Most je vojensky mnohem slabší teda, téměř o polovinu slabší než Cheb. Vtipné, ok, vtipné. Ale král z Chebu zemřel, Most a Praha uzavřeli mír, válka teda nepřinesla nic zajímavého. 9 vojáků, tady normálně tyhle ty říše. Strakonice, kdyby chtěli, tak udělají válku sem, do každý pošlou jednu armádu, protože jich mají hodně, že mají 209 vojáků a je konec. No, a je konec, oni stále válčí, ale s tím Hradcem Králové. Hradec Králové, 34 vojáků, 2 armády tu vidím. Strakonické, speciální elitní strakonické divize, které útočily na, nebo útočí stále na Hradec, jsou zde, ale ne, Strakonice přišly o významnou část svého území a to je Příbram, která se tam oddělila, ale my bychom mohli dát šanci někomu jinému. Příbram už jsme tam měli dvakrát a je to v tom stejném pásu, jako je Plzeň, tak kdybychom dali jako Plzeň tohle spíš, jak jsou tady ty vesnice, tohle by byla Plzeň taková, tohle by bylo spíš Rokycany, nebo co to je, je to ta Příbram, no ale... To je zajímavý. No tak dáme Plzeň, no tak zkusíme Plzeň. Počkej, to je vesnice, a dáme království plzeňské. Plzeň sem, Plzeň tam a je to tady, Plzeň je ve hře. Tak, máme tady Plzeň. Plzeň se pokusí vydobít si slávu na tomto území. Olomouc válčí sále s Uherským hradištěm, ano. 98 vojáků pro Uhersko-Hradišské a 50 pro Olomoucké. Strakonice přišli o polovinu téměř armády, Plzeň má 78 vojáků a Strakonice stále válčí s Hradcem, ten je s pouhými 35 vojáky asi slabým soupeřem, ale stále se drží, jako oni to nejsou schopni dobít. Sice sousedí tady, že jo, dobili tu Kutovou horu, ale nejsou schopni to dobít úplně. A je vtipný teda, že ta Plzeň se osvobodila nebo vyhlásila autonomii po tom, co jsem říkal, jak Strakonice jsou takový jako silným
územním celkem, který se nerozpadá, že? Tak, ha. Ale Plzeň válčí se Strakonicemi, tak je dost možný, že brzo, ano, zanikne, tak nic, no. Tak Plzeň měla velmi krátkého trvání tady, tak smula. Plzeň doplzňovala. Nebylo jí to souzeno. Uherské Hradiště, wow! Oddanost. To je tím králem a tou jeho povahou, že jo? Máme administrátora. Uherské Hradiště mělo strašně dlouhou dobu, měli militaristy, kteří byli teda jako dobyvační a rozšiřovali území, ale teďka to chce administrátora, který udržuje tu oddanost na vyšší úrovni. I když tak koukám, tak je to možná spíš způsobeno tím, že se přesunulo hlavní město. A myslím si, že kdyby bylo hlavní město tady, tak to je ještě lepší, kdyby Epirsk bylo hlavní město, protože hlavní město bylo tady. A čím dál je to od hlavního města, tím je to horší, že jo? A všechno bylo daleko. Ale když je tady, tak je to tak nějak všechno blíž. A kdyby to bylo tady, tak je to ještě blíž. To by bylo úplně skvělý. A Olomouc, Uherský Hradiště uzavřeli mír, tam není už... tam už neprobíhá válka. 51 vojáků, Hradec Králové se teďka jako drží strašně dlouho. Strašně, to zase zakřiknu, já jsem dneska dvakrát něco řekl a pokaždý se stal opak, že jo. Ale Hradec Králové se dlouho drží, už nerozpadá se, nemá dobité žádné území, nepřichází o území, drží si ty svý dvě vesnice, 1000 obyvatel teďka, no teď to kleslo po 1000 těsně, ale co se dá dělat. Oddanost tady jako ujde, není špatná. Praha se zázračně drží tady mezi těma x dalšíma královstvíma, to taky je opravdu zajímavá věc. No uvidíme, jak se to bude dařit dál. Tady máme rok 324, kolik to bylo let? No skoro 30 let, přes 30 let, že jo? Jsme teďka viděli, nebo byli svědky. Tady mě fascinuje, tady se to nedá furt zabrat. Tady oni se snaží vždycky, ano, tohle políčko se tady každou chvilku objevuje a ne se objevit. No, furt. Ne a ne tam jako zůstat a vydržet. A to samý tohle, jako proč se nerozšiřujou sem, proč nejdou dál? Nechápu. Nevím, co tam je, co jim v tom brání, jako. Tam není úplně nic, co by jim v tom bránilo. Nevím. Nevím, je to škoda, že to není zabraný celý. Možná zkusím do příště, jestli budeme hrát Hrade, ano, opět zakřikl jsem. Tak já jsem snad jako takovým opačným, jako invertním prorokem, že něco řeknu a stane se pravý opak, nebo respektive něco vychválím a ono se to zkazí. Takže je zajímavé, jak Praha dlouho neměla vyhlášenou žádnou válku, teďka přežívá tady dlouho a žije v... Hradec zmizel. A je po Hradci. OK. Strakonice. Hradec ještě má pár lidí asi. Tady 30 lidí. To musíme... To Strakoničí musí ještě dovraždit. Nebo možná nějak jako integrovat do své populace. Tady ten takový most. Takový jako hraniční spoj tady. Most vyhlásil válku Chebu. Ano, druhá mostecko-chebská válka přes tady okraj, přes hory, jediné spojení vede a samozřejmě taky je tu námořní nějaké spojení, které umožňuje výsadek mosteckých mariňáků nebo chebských výsadkových sil obojživelných, ale uvidíme, jestli někdo vůbec má něco takového. 8 vojáků si stále drží své jednotky a 8. Ano, bude to velmi vyrovnaný boj, 8 proti 8. Ovšem, co není vyrovnaný, je most. Most, teda respektive jakoby válka. Most válčí se Strakonicemi, Chebem i Prahou a to je asi konec mostu možná. Takže uvidíme, jak tohle se... Hradec Králové byl zničeno teď už oficiálně. Co by potřebovali Strakonice je přesunout tohle hlavní město sem nebo sem. A to by pro ně samozřejmě bylo absolutně ideální. Ovšem, to se jen tak asi nestane. Jak to rozšířit, ty bláho? To se asi nedá, co? Nějak jako manuálně rozšířit.
pak vyvoláme velkého draka a spálí celou Českou republiku, ale uprostřed tady dáme sopku, vybuchne sopka, dáme tam tornáda, pustíme tam nějakou atomovku a no nic, v Mostě zabíjejí krále, jsou tady armády pražský, strakonický, 1, 2, 3 armády, čtvrtá tam teďka putuje, zabije tu Mosteckou, ano, to je konec, kolik mají vojáků, 0 přesně, to znamená, ano, to znamená, že konec Mostu se blíží a je tady. Strakonice ovládají Čechy velmi dominantně a soupeří tak s Uherským Hradištěm o největší jako populaci, se mi zdá, že se snaží jako Olomouc válčí s Uherským Hradištěm, pozor, se podíváme. Se snaží jako vždycky Uherský Hradiště má víc obyvatel, tak Strakonice to si je, to to nemůže být, to nedovolíme, zabereme Most, zabereme Uherské, ne, zabereme Hradec Králové. Uherský Hradiště teď dobije Olomouc a Strakonice, ta nestoudnost, pojďme zabrat Prahu a Cheb. No, uvidíme, jestli jim to vydrží tohle, protože tady se vede válka, masakrózní válka mezi olomouckými a uhersko-hradišskými. Válka o Velkou Moravu, to je o spojení Velkomoravské říše. Olomoucké lučištícké jednotky, regimenty tady útočí a vypalují jednu vesnici za druhou. Snaží se dobít, ale mezi tím 4 uhersko-hradišské armády plundrují olomoucká území a někteří lučištíci se tady vrací domů. Snaží se svými bezchybnými luky, což je mýtická zbraň, porazit některé uhersko-hradišské vojáky, ale ty jsou odolní. Co mají oni za zbraň? Oni mají pouze dřevěné luky, OK, Olomouc. A pozor, pozor. Wow. OK, stříbrný meč moci. Ohňo, plamen, obouruční meč moci. Wow. Ty kráso, OK. Zajímavé. Tak to je velmi zajímavé. Co s tím bude dělat, chlapec? Co s tím bude dělat? Nic, zemře, okej. Okay. Tak jo. Ztracen byl meč. Oh! No a my jsme... Okej. Okay. My jsme zatímco jsme sledovali moravské válčení tady, tak Strakonice pohltili Cheb. Těch armád tady, co si tady jako potácí. Praha z nějakého důvodu zatím jako odolává. A my máme už pouze 4 království. Au, ne, Plzeň se nám tady opět snaží jako kazit tohle stop. Víte co, počkejte, uděláme jednoduchou věc. Nejde to tady nastavit v pravidlech náhodou. Zákony světa. Města, která nejsou moc odaná svým královstvím, se mohou vzbouřit, funguje pouze, pokud je povolená diplomacie. A víte co, já to zakážu, povstání. Od této chvíle ruším povstání. Plzeň bude určitě nepochybně dobytá. Doufám, že to takhle funguje, jak si myslím, že to funguje. A nové říše nebudou vznikat a už to necháme takhle, uvidíme, kdo bude vlastně tím nejlepším, největším a nejúžasnějším královstvím v celé České republice. Ano, tak zatím tady válčí Uherské Hradiště s Olomoucí, 154 vojáků proti 30, to je docela jasný, Praha má svých 42, oproti tady Strakonice mají 276 vojáků a útočí na Plzeň, která má necelých 60, tak to bude asi velmi rychlý proces, i když většina armád je tak nějak rozházena po celém území, tak uvidíme, jestli tady se něco dostane. Asi jo, 1, 2, 3 tady jsou, tak jo, to by mohlo být pro ně dostačující. No, ta oddanost je na 100%, takže to je výborný, takže to funguje, OK, přesně tak, jak jsem si myslel, dobrý, necháme to takhle být a uvidíme, kdo vyhraje tuhle sérii.
tuhle speciální sérii z České republiky. Já pro dnešek to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, napište komentář, dejte like a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.